V sobotu 12. prosince se v německém Stuttgartu konala velká slavnost pro milovníky rychlých aut a motorsportu. Ve své Mercedes-Benz aréně pořádala německá automobilka akci zvanou Stars and Cars 2015. Na oslavu své zatím historicky nejúspěšnější sezóny v motorsportu vůbec. Mercedes ovládl totiž nejen Formuli 1, ale i další série, včetně cestovních vozů, a z toho měl šéf Mercedesu dr. Dieter Zetsche oprávněnou radost. Na úvodní tiskové konferenci se probírala nedávno ukončená sezóna Formule 1, ve které Mercedes zcela dominoval, ale nechyběl ani prostor pro dotazy. Jelikož je naším cílem co nejvíce podpořit virtuální závodění a také možnosti pro kariéru v reálném motorsportu, zeptali jsme se Tota Wolffa, šéfa Mercedesu ve Formule 1, jak to vlastně vidí se současnou mladou generací, která právě přichází do světa motorsportu právě díky virtuálním závodům. Myslím, že v poslední době vidíme velký vývoj v oblasti simulátorů a vylepšování vozů pomocí virtuální reality, takže rozhodně může jedině pomoct, pokud této technologie zde co rozumí. A myslím, že mladá generace si díky hrám vyvíjí tyto schopnosti. Schopnosti dělat více věcí najednou, koordinace rukou a očí, což je něco, co může být důležité nejen pro Formule 1, ale v motorsportu obecně. Samozřejmě, ale ty reálné zkušenosti jsou stále zcela jiné a musíte si vzít to nejlepší z obou světů. Pokud tedy chcete jednoho dne závodit u Mercedesu, virtuální závody vám určitě můžou pomoct. Poté již přišlo na řadu samotné Stars and Cars. Tým více než 3000 lidí postavil na fotbalovém stadionu závodní trať a pódium za pouhých 108 hodin. Zatímco na stadion dovezl Mercedes všechny vítězné vozy. Ti pak divákům představili oficiální jezdci Mercedesu v čele s hvězdami, jezdeckou dvojicí Formule 1 Lewisem Hamiltonem a Nickem Rosbergem. Dále dorazil i další šampion, a to vůbec nejmladší vítěz seriálu DTM v historii Pascal Wehrlein, který společně s Hamiltonem také ukázal přítomným divákům své vítězné trofeje. Ale nebyla by to pořádná závodní show bez vyzývatelů. Ty zvolili sami fanoušci a tak nechyběla velká jména jako Mika Hakkinen, David Coulthard či Sir Stirling Moss, ale také Mick Schumacher, syn 7násobného mistra světa Formule 1, legendárního Michaela Schumachera, který zakončil svou kariéru právě u Mercedesu. Nešlo jen o show, ale také samotnou soutěž. Ta probíhala podobně jako závod šampionů, tedy Race of Champions, 1 proti 1 ve stejných vozech, vyřazovacím systémem. Závodníci od prvních kol do těch dalších postupně dostávali k dispozici silnější a zajímavější techniku. V semifinále se plně ukázala síla a zkušenost pilotů německé série DTM, kteří nezaváhali a porazili Nicka Rosberga i Lewise Hamiltona, ačkoliv rozhodovali jen centimetry. V finále velkolepé vyvrcholení se jelo na 3 jízdy. Španělskému závodníkovi Danielu Juncadejovi stačily pouhá 2 kola, aby se stal vůbec prvním vítězem soutěže Stars and Cars. Nadějnému Pascalu Wehrleinovi nedal sebe menší šanci. Na pódiu je doplnil Hamilton s Rosbergem. Všichni si společně s 35 000 diváky užívali oslavy během závěrečného ceremoniálu.